Zdar šviháku. Teď ti ukážu, jak se sestavíš katana rope spolu s PVC lankem. Nejdříve začneme tím, že si vezmeme rukojeť a PVC lanko a lanko strčíme do uší části rukojeti. Protáhneme ho naskrz, vezmeme si klip, který rozděláme na dvě části a tlustší část klipu nasadíme jako první na lanko. Uší část, kde je takový cvoček, tak nasadíme jako druhé. A do té tlustší části ho teďka zasfakneme. A máme hotovou jednu rukojeť. To stejné uděláme i s druhou rukojetí. Lanko. Klip rozděláme. Tlustší část. Uší část. A zacvakneme. Tak. A teď máme hotovou katana rope spolu s PVC lankem. Teď už zbývá pouze nastavit si správnou délku. Nastavení délky u PVC lanka je opravdu jednoduché a uděláš to tím způsobem, že si zase povolíš klip a teď ho buď směrem dolů nebo směrem nahoru posouváš. Pokud si chceš délku zkrátit, tak ho posouváš směrem dolů. Pokud chceš délku prodloužit, tak zase směrem nahoru. Takže já si to chci zkrátit a posunu ho dolů. Zacvaknu a mám nastavenou délku. My ještě osobně doporučujeme si tady si ustřihnout konec lanka, ten cancourek, který čouhá v rukojeti. Takže vezmu si nůžky, střihnu a máme hotovo. Skoč do toho špiáku.